Strana 51, cvičení 3D. Přečteme si zadání. Narysujte rovnostranný trojuhelník KLM, jehož obvod činí 24 cm. Jak mám narysovat trojuhelník, když znám? Jo, jeho obvod, ale neznám ty jeho strany. No dobře, tak jdeme na to. Ono se to nějak vytříbí. Náčrtek. Trojuhelník. Pozor, rovnostranný. To by mohla být první nápověda. Takže trojuhelník rovnostranný má všechny strany stejně dlouhé. Takže trojuhelník KLM má strany K, L, a je to rovnostranný, takže strana K se rovná straně L a ta se rovná straně M. Dobře. No a ten obvod, ten je 24 Centimetru. A co znám dál? Znám vzoreček pro obvod. V našem případě to je součet stran K, L, M, ale protože jsou si všechny jsou stejně dlouhé, tak vlastně to je K plus K plus K. Místo těch dvou stran použijí jenom tu z jednu stranu. Jo, a kdybych já teďka si ten celý obvod představil jako jednu dlouhou úsečku, 24 cm, a tu jsem rozdělil na, dejme tomu takhle, takhle, na tři stejně dlouhé části. Takže ta jedna část by se rovnala. 24 cm na tři části to mám rozdělit děleno třemi. Čili K rovná se 8. 8 cm. 8 plus 8 má se 16 plus 8 rovná se 24. Výborně. Takže teď už vím, jak to mám narýsovat, nebo jak to mám narýsovat, jak je dlouhá strana. A když vím, jak je dlouhá strana, tak vím, jak to mám narýsovat. E, Rovnostraný trojuhelník jsme rýsovali v předchozí úloze, ve úloze 3C, ale já vám pro jistotu ještě připomenu, jak to budeme rýsovat postupně. Takže nejdříve délka úsečky KL rovná se 8 cm. To je tohle, narysujeme. A nyní kružnici K se středem K, tady. No a poloměrem 8 cm. Potom druhou kružnici M se středem L a také poloměrem 8 cm. No a teďka vlastně průsečík těch dvou kružnic bude bod, bod M. No a dorysujeme, do, dorysujeme KM stranu a ještě stranu LM. No a budete mít rovnostranný trojuhelník KLM. No a jak jsem už říkal, rovnostranný trojuhelník jsme rýsovali v předešlém cvičení, takže kdo se na to budete chtět podívat, můžete. No a tady máte postup, podle kterého můžete udělat konstrukci.